Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska je to rozbalování květnovýho brandu z boxu s Tomem. Záše? A uvidíme, jaký dobroty to skrývá tentokrát. Tak, jdeme na to. Něco tam zblňká, je to těžký, bude to pití, samý pití. Nevím, mám žízeň, chtěla bych si Jumex. Ne, tam bylo by jambulky. Já chci Jumex. Jambulky, tam je, to jsou ty dobré tyčinky u mě. To vyhodím. O ne. No. No. Co to je? To nevím. Jsem nechal piliny. Pojď. Taky mám začít, jo? Tak začne, jako to velký takže pátek. Je tady moc věcí od Magy. A jako první tady je, moment. Já vím, no to první je tady barbecue mariáda na krkovičku. Vypadá to fakt dobře. Pak je tady barbecue marináda na krkovičku. barbecue marináda na kuře. Kuře. Jo, tady to je se sáčkem a jíte do trouby. Marináda na kuře s bylinkovým máslem a na vepřovou krkovičku s barbecue kečupem, takže to vypadá moc dobře, na to se těším. Tak to ti nechám to. Takže já mám svůj klasický kečup, rajčatový, co k tomu dodat, normálně kečup. To ani ochutnávat asi nebudeme, ale je jemný, jenom takže ten bude sladký, ten a bude požít. A má šmak. Zrovna nám došel, super. Tak, to jsem ti nechal. My tu schováváme mezi sebou tobyka. No, dál, takže já jdu na svoje, co to je? Máš tady, ale aha, co to je? Říkám, co to je za nový Jumex a ono to, na to bylo přidělané. Takže máme tady takový mini Jumexek a je to z příchutí manga a broskvového nektaru, takže si dáme, ještě, jak se do toho leze. To je konzerva. To nějaký zvláštní. Máš na konzervu. Štěmane. Myslíš, až to bych se pohnul. To je mango. Pije se to, že jo? Není to ten, jak jsme měli to. Pomož mi. Stmena. Tady ten Jumex. Jo, jsem odbavil. Ten z každý neodbavil. Ale tady máš to stejně napsaný úplně. Jo, to je ten broskový, ale chutná to hrozně po té plechovce. Nemyslím si. Ale teďka, po chvilce. To ne. Já tam cítím tu plechovku, ale to dobrý. To jsi říkala i u toho Bauera, že to chutná po plechovce, když jsem tam měl ten konec. No, jo, no. Tak. Tak, já mám Smarty, premium drink, nealkoholický, sice je nápoj s cukrem. Takže myslím, že v obyčejný pití a chceš to ochutnat? A to je jakože není to energeťák, ne? Ne, alkoholický pivo to mi bylo energeťák. Sice nejprve s cukrem, s ladivem. Ne. Takže samý hnus, ale bude to dobrý. Tak to ochutnáme. Uj. Jo, ten bordel je z toho pak hrozný. Bože. No. To mi nech, prosím, já vím, co to je. Dobře. Takový divný. takový, ne, takový strašně umělej. To cítí úplně to sladidlo. Ne, to mi teda fakt nechutná, to úplně má. Na to vypiju, ale vím, že mě to chutná nebude za boha. To fakt chutná jak něco zkaženýho. To já jsem ti říkal, že to je jak ten energeťák zkažený. Takový bublinkový energeťák, jestli víš, jak byl. Jo, no. S těma bublinkama taková ta kola. Nebo ten, jak byl ten, když byl špár ještě.
Ty byl přeci takový ten bublinkový. Jo, ten prvý za 5 korun. Myslím, že to bylo z Albertu za 5 korun, ale byl dobrý. Ne, to je strašně umělý a to mi teda moc jako nejede. To ne. Ale vypijem to. To se mi kromě to nejde. Tak já si vezmu tohle a to si nedám. Korny Big Fruit a tohle je z příchutí divokého ovoce. Aha. Nebo no. Myslím, že lesní ovoce asi bych tak řekla. Borůvky, rybíz a takový. Tak to se asi nedám. Já jsem věděl, že tam bude korny. Ta bude dobrá. Už jen jak pěkně vypadá. Jo. O, to voní. Výborná. Tvoje. Jo, Max, tvůj. Tak, já to, co jsem tady nechával, tak. Nevím přesně, co to je, ale myslím si, že to je sada ferných čtov, takových malých panáků prostě. Je tam docela dost. A když to, se mi to povede otevřít. Ty to chceš jíst? Nechci to jíst, no, jenom ukázat, jak to vypadá, vyhnutíš. Ne, počkej, tady se to vysuneme. Takhle, nevím. Teď ten hluba, no. Jeď. Takže, takový malý fernéčtok, je to prostě alkohol, malý takový panáček. To bude to dobré, ale já nemůžu, protože jsem tady. Tak až tady budeš někdy spát, tak si můžeš dát sám. Co si vezmu na tu pouč, ale co bude? Jasně. Tam můžeš. Tak, pak tady mám Chupa Chups, nějaký, já nevím, žvejkačky, yummy, takovýhle žvejky, vypadají úplně skvěle, to má člověk hned chuť, protože to je taky hezky barevný, super pro děti. A nevím, asi ochutáme až na konci, protože žvejkačky zaplácnou. A v každém brandu z boxu nemůže chybět bublinková folie, yes. Takže vám představuji bublinkovou folii. A co v ní asi tak bylo? No, to ukáž ty. Takže máme tady apple cider. To jsem chtěla out. Přečti to, zase nejpadá jak trouba. Strongbow. Apple strongbow. Takže to je přesně cider. To je Je to alkoholický... Málo alkoholický nápoj, ne? Jakoby... Skvašený ovoce, já nevím, co to přesně je. Já přesně taky nevím, co je apple cider, ale vím, že to je něco podobného na způsob friska. Mám za to. Nevím, já bych to ochutnala. Sladký, prostě málo alkoholu. Ne, nejsem si tím jistý. Já bych to ochutnala, kdybych měla otvírák. Není to ten točitý závit? Já myslím, že není. Ne, není. Není to točivé. Takže to asi neukážeme, jak to bude chutnat. Ale ukážeme. Dobře. Smrdí to jako pivo s burčákem. Musíš to distilovat. Hej. No ne, že to vyplivneš. No, tak vypadá to, že to asi chutná. Dobrý. To je víno, ne? Chutá to trošku jako víno. Víno. Takový sladký víno. Timber. To je víno. Je to chutná jak víno. Je to chutná. Tak to si klidně nech. Jo, tobě věnuji ty panáky. Děkuju ti. Tak, tohle už je teda celý brandnus, na tu žvěku teďka nemám ale chuť, ale určitě bude dobrá, že tady ty žvěky jsou dobrý. Udělal mi radost, mám Jumex, jsi takovej pidimý, korný. Takže ty máš korny, panáky, já mám krkovičku. A máš aj ale tady ty mariány vypadají prostě úplně skvěle, mě se kdy ten obal úplně. A já mám tady tobička za sebou, ketchup, takže super. Spokojenost. Takže tohle bylo tenhle měsíc. Všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Zase se s váma těšíme u dalšího rozbalování. A ahoj. Ahoj. Ty jsi sprdnul. Já ne. On. Jsi moc mačkala. Fuj. Hmm.
Bobby. Bobby.